Baby, které rády zpívají, tak sám sebe nejčastěji popisuje ženský pěvecký sbor Výběr z bobulí. A že jim to spolu zpívá, už 9 let tento valtický soubor obohacuje svou milou přítomností všechny domácí folklorní akce a většinu těch okolních. V jejich repertoáru najdete především podlužácké písně a to, že je slyšíte zrovna v podání Výběru z bobulí, poznáte na první poslech. Nejen díky jejich propodluží a typickým úpravám, ale také díky tomu, že svá vystoupení prokládají laskavým slovem a klidně i vtipem. Abyste si mohli jejich písně zaspívat i doma, vydal Výběr z bobulí album Trojhlasy, které vyšlo prakticky zároveň se zpěvníkem. Jeho křest byl bohatý jak na zábavu, tak na pohostinnost a hlavně na dobrou muziku. Dneska je tady křest CDčka a zpěvníku Výběru z bobulí, který se jmenuje Trojhlasy. Vydali jsme to, je to naše první samostatné CDčko a potřebovali jsme to nějak oslavit. Na pódiu Valtické tančírny, kde se slavnostní křest konal, se vystřídalo opravdu mnoho účinkujících, kteří chtěli oslavit tyto chvilky společně s Výběrem z bobulí. K vidění a k poslechu byl jak folklor, tak civilní sbory. Tu civilní část odstartoval novobyčovský chrámový sbor, jehož tradice sahá do minulého století. Na křtu zaspívali duchovní skladby starých mistrů i soudobých autorů. Druhým sborem, který svou osobitou tvorbou nadchl a pobavil zdejší publikum, byl rakvický smíšený sbor Ramus. Diváci si poslechli jak lidové, tak populární písně v úpravách sbormistra Martina Jury. Zazněla tu Here Comes the Sun od skupiny Beatles, ale i česká hymna. Ženský pěvecký sbor z Valtic sám sebe charakterizuje jako veselé baby, které rády zpívají. A protože jsou nejen veselé, ale taky dobrosrdečné, poputovala část výtěžku z dobrovolného vstupného do dětského domova v Mikulově, který tento dar použije na nákup nových sedaček. Folklorní soubory doprovázela cymbálová muzika viola Veroniky Jíchové. A protože folklor je také o tanci, pozval si Výběr z bobulí na slavnostní křest manžele Feldváblovi ze Starého Města, kteří předvedli ukázku sedláckých tanců a slováckého verbunku. Minulý rok jsem vystupoval v Lužicích, nebo někde tady, jestli to říkám správně, a Petra jako vedoucí bobulí, tak si nás tam odchytla, jsme se seznámili a tak nás oslovila, jestli bychom nemohli přijet tady to jakoby zpestřit tanečně, že to bude hodně o zpěvu, tak byť toho je sice hodně v tom folkloru, že nestíháme, přeletáváme z jedné akce do druhé, ale ono, když to děláš člověk s radostí, tak to nevadí. Takže jsme se domluvili a jsme rádi, že jsme mohli přijet, protože to byl krásný pořad. Kdo jiný by měl podpořit ženský sbor, než ten mužský sbor z Valtic? Ten vznikl před 10 lety jako vůbec první folklorní pěvecký sbor ve Valticích a v jeho bohatém repertoáru najdete lidové písně nejen z podluží. Tradiční folklorní mužský sbor Kúcané ze slovenských Kútů letos slaví existenci 3 let. Takže jsme se stretli, náš kolega, který tu dneska není, slúbil akciu a neměl ľudí. Takže tak nějak jsme vznikli a odtedy zpíváme a těšíme se. K motry nového CD Trojhlasy byli sourozenci Baťkovi, se kterými si jejich lidové písně zpíval celý sál. Zaspíváme 3 písničky, lidovou Vysokozornička,
Potom písničku Kecakvitel Vinohrad od Vladimíra Hnátka a lidovou Ty hodiny břeclavské a samozřejmě také pokřtíme teda to CDčko. Proslov k samotnému křtu měl valtický starosta Pavel Trojan, který potvrdil, že bez bobulí se neobejde žádná folklorní akce jak ve Valticích, tak v okolí. Nyní si tedy můžete poslechnout jejich tvorbu i v klidu doma na jejich prvním samostatném CD s názvem Trojhlasy. Je tam 13 písniček, jsou to staří autoři, převážně lidové opravdu písničky, ale některé úpravy jsou takové netradiční, jak už do Trojhlasu, tak potom úplně přepsaná melodie, právě jak jsme slyšeli dneska třeba moderní úprava Kasanička, kde publikum skanduje. To je jenom tak pro ozvláštnění, my jsme vymysleli nějakou takovou srandu, a aby jsme ty lidi vtáhli nějak do děje a toho moravského folkloru. Ženské ze souboru se shodují, že jejich tvorbu spojuje láska k folkloru a k muzice. Je to výběr z bobulí, prostě opravdu navybírané, normální ženské, žádné školené hlasy. Já sama nemám hudební vzdělání, ale jsem elektroinženýr. A tak to je s náma ze všema. Prostě máme rádi folklor, narodili jsme se tady a tak nějak to vzniklo, že tím naším temperamentem to zase posouváme dál a jinam. Příští rok to bude 10 let, kdy valtické mužáky napadlo založit i ženský pěvecký sbor. A protože chuť zpívat byla i ze strany valtických bab, vznikl výběr z bobulí. Ženský začaly zpívat o roku později, jak my, jako mužáci. A můžu říct, že se vyšperkovali a chtěl bych jim popřát hodně zdraví, hodně štěstí a hlavně, aby jim to zpívalo jako dodnes. Jsou velice dobré a moc jich v okrese Břeclav a všude, kam přijedou, jsou vzácné. Bobulím bych popřál, ať jim to nejenom zpívá, ale hlavně, ať jim vydrží ten elán a to nadšení, které mají, ať jsou hlavně zdravé a v pořádku. Tak určitě bobulím bych velmi rád zaželal mnoho úspěchů, nech se jim darí, nech jim to dobře zpívá a že se budeme těšit zas na další setkání. Já bych chtěl bobulím jednak poděkovat za pozvání, poděkovat všem lidem, co přišli, a bobulím bych chtěl popřát, aby nemrzly vinohrady, aby měli z čeho vybírat.